Máte za sebou 8 zápasovou přípravu, jak ji jako kapitán hodnotíš? No tak radši bych ji samozřejmě hodnotil, kdy jsme z těch 8 zápasů 8 vyhráli, ale příprava byla taková, jaká byla, z některý zápasy nám vyšly podle představ, jiný asi ne, ale od toho je ta příprava, jsme si prostě něco vyzkoušeli, takže já si myslím, že jsme každopádně rádi, že jsme mohli aspoň těch 8 zápasů odehrát a uvidíme teďka, jak prostě začne ta liga. No. To každopádně bychom si přáli, aby byla lepší než ta příprava. Budeš rád s Jardou Bednářem, Markem Tomicou, co očekáváš od vaší obnovené spolupráce? Já se na ní každopádně těším. No. Takový to očekávání říkat, to je strašně těžký, jako že bych se tady zavázal tím, že budeme říkat, že budeme rozhodovat každý zápas 3 gólama, to prostě asi moc nejde. Takže těším se na ně a jsou to prostě moje kamarádi, přátelé, s kterými jsem tady odehrál plno zápasů a skvělý sezony, takže se na ně každopádně těším. Ačkoliv hokej už nějakou dobu hraješ a kapitáne ve Slavii taky nejsi první sezónu, myslíš, že následující sezóna bude v něčem jiná? Myslím, že jako korunu nebo to výročí 120 let. Já bych si přál, aby byla jiná tím, že třeba fakt postoupíme, jo. Ale budeme asi strašně moc rádi, když ta sezona se odehraje bez nějakých velkých problémů, že jo? Což díky koronaviru zatím vypadá, že to s problémama spíš bude. Takže každý si budeme přát, aby jsme to vydrželi co nejdýl ve zdraví a prostě hráli tu sezonu tak, jak máme. No. Takže uvidíme. V tiskové konferenci si mluvil o síle v útoku. Síla v obraně bude ale také důležitá. V čem vidíš posun v obraně oproti minulé sezóně? No, to je těžká otázka, to nevím. Já vidím spíš posun v tom útoku zatím. Tam jsme teda posílili hodně a na to bychom měli sázet. No, akorát, jak jsem říkal předtím, že stejně si myslím, že hokej se začíná od těch brankářů, od obránců. To je prostě nejdůležitější, tak musím říct, že brankáře máme skvělý. To ukázali nám příští loňský rok. V obránce doufám taky a ten útok nás jako podpoří a potáhne to gólově dopředu. No. Takže uvidíme. No, já si myslím, že vepředu ta síla je.